to autu důvěřuju a můžu ho pořádně rozjet. Můžete si představit, že se z 0 na 260 rozjede rychleji než Golf z 0 na 100. 210, 230, 240, 260, 270, 290, 305. Pro Boha, to je palma. A když se řítím vpřed v kaluži vlastních výkalů a tlemím se jak malej Jarda, auto vymýšlí, jak by mohlo ještě zrychlit. Dám vám jeden příklad. Elektrický motor se tady totiž používá k vyplnění mezer, ve kterých benzínový motor nepracuje úplně naplno, jako například při řazení, nebo když se roztáčejí mohutná turba. A opravdu šílené je, že v McLarenu vzali tuhle hybridní technologii, která by měla omezovat vlivy spalovacích motorů, a použili ji tak, aby byl ten vliv větší. To je jako kdyby ozbrojili větrnou elektrárnu, nebo kdyby koupili Rainbow Warriora a udělali z něj ropný tanker. Auta bývala dlouho v podstatě stejná, ale tohle není. Tohle mění pravidla. Je to úplně nová kapitola v dějinách motorismu. Ve městě je ekologické jako obchod s biopotravinami a na dálnici je pohodlné a neprodukuje víc oxidu uhličitého než rodinný sedan, ale na okruhu umí vyrvat díru v čase. A to se podařilo díky tomu, co známe už po staletí. Dokonalému britskému strojírenství. Možná byste řekli, že nemá tu vášeň nebo eleganci jako Ferrari. A asi bych s vámi souhlasil. Ale vemte si to takhle. Vášeň a elegance postavili šikmou věž v Píze. A britské strojírenství postavilo to dokonale kolmé Westminsterské opatství. Ale neměli bychom to porovnat s hybridy, které vyvíjejí Porsche a Ferrari? Ferrari ještě není hotové. Jo, ale Porsche je. Ale když jsem to točil, tak nebylo. Ale teď už je. Ano. A já se s ním za pár týdnů povozím. Ano. A až skončíš, tak do obou posadíme Stiga a on s nimi zajede pár měřených kol na našem okruhu. Tak to tedy bude něco, řekl bych. Mám pocit, že nebude. A proč ne? Protože ty ses na ten film nedíval. Díval. Ta rychlost je úplně mimo všechno, co jsem kdy zažil. Je zvířecky zuřivá, doslova k neuvěření. Jo, ale Porsche může být rychlejší. To nebude. Ano, ale mohlo by. Ne, nemohlo. Ale mohlo. It might be. Zaručuju ti, že nebude. Ale mohlo by. Remonde. Domluvíme se takhle. Když bude to Porsche na naší dráze rychlejší než tohle, změním si na matrice jméno Jeremy na Jennifer. Opravdu? Ano. Yes. Ano. A s touhle potenciální bombou končíme. Děkujeme, že jste se dívali. Uvidíme se za týden. Dobrou noc. České znění připravili Spišek Horák, Vanda Hitlerová, Filip Švarc, Petr Neskusil a další. Překlad Vladimír Fuxa. Odborná spolupráce Daniel Dítě mladší. Zvuk Pavel Balcar. Produkce Zdena Sirotková, Jana Janoušková. Vedoucí dramaturg